Objednali jsme si nový filtr na vodu do domácnosti, protože nevěříme té vodě, kterou nám úplně tady poskytují, protože jsou nějaké testy dané na vodu, které jsou ve vodárnách, že? A než to se k nám dostaví do našeho kohoutku, takže už ta kvalita nemusí být úplně taková. A navíc nám jde taky o to, aby nám filtr odfiltroval těžké kovy, bakterie a kdo ví, jaké ještě jedy, které jsou všechny ve vodě. Sice v povolených množstvích, ale nechceme ani ty povolené množství do sebe dostávat jedu. Takže jsme si objednali tady ten filtr značky eSpring a za chvíli si ho rozbalíme. Jo? Takže je to fakt luxusní záležitost, podívejte se, jak vypadá. Pojďme na to. Do zásuvky. Tak vníčky nemůžu dostat. Aha. Do toho nasunout. Zašroubujeme. Taková pěkná baterie. Tady jsou takové šroubuji. To je ten hlavní poklad. Není krásný? Nejprodávanější domácí filtr na vodu. Tady se připojí dvě hadičky, co jsou z té baterie, a ta třetí se napojí do zdi jako přívod. Aha, ještě tady je přiločná masice. Už to bylo, která je vyměná. Už. Jo, takže tady tohle je ta věc, která se jednou za rok vymění a vydrží 5000 litrů. V tom je UV lampa, lisovaný, uhlíkový filtr, patentovaný. Tak to znovu se složí. Ukažu. Náš nový filtr se mi podařilo namontovat, už je zapojený v zásuvce, krásně modře svítí, takže všechno v pořádku a můžeme se napít vody. Chutná skvěle.